Projekt Apač mění život pomáhá lidem, ke kterým osud nebyl příznivý a jejich pohyb se tak značně zkomplikoval. Značka Apač Bicycles uspořádala už 2 ročníky a nejednou pomohla zvýšit kvalitu života účastníkům projektu a vrátit jim úsměv na tvář. Šestice vybraných aktérů se dočkala nového elektrokola, které jim zjednodušuje a také mění život. V letošním roce vstoupí projekt do 3. ročníku a vy můžete být u toho. Pokud si myslíte, že by vám elektrokolo mohlo pomoci v každodenním životě nebo ho dokonce změnit k lepšímu a chtěli byste se stát součástí projektu, zašlete nám motivační dopis s vlastním příběhem, společně s vaší fotografií nebo krátkým videem. Pokud zaujmete porotu, zapůjčíme vám elektrokolo Apač na 3 měsíce, abyste zjistili, jak velkým přínosem pro vás je. Když následně splníte všechny podmínky, elektrokolo vám nakonec darujeme. Přesvědčte se, že handicap, zranění nebo zdravotní problémy nejsou překážkou v užívání si života a zapojte se. Projekt Apač vám změní život.